mám se výborně. Jo, právě jsem tu. Začak. Smyček? Co když jsou tady ve školce kouzelní skřítce? Tak jim zahrajeme. A třeba se objeví. Co šuplička s krupičníkem umí všechno zvládat? To si můžem domyslet, to můžem jenom hádat. Kapsáři, teď máme místo hudebních nástrojů cukr, med a taky kakao. Dzenk! Ale že já mám nápad. Jo? Zase? A jaký? Já a šuplička máme totiž skřítkovské karty. Hej, šupličko, halo, kde tě máme? A já. Snad tě zpět písničkou přivoláme. A jo, přivoláme. Takže ti skřítci, to opravdu existují? Děti, viděli jste je taky? Krapicová kaše, kaše, kaš a pláčáme. To je strava naše, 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 naše. Stíky, krupicová kaše, kaše, kaše a pláčáme. To je strava naše, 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 naše. Mňam, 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 mňam.